Jeden pán měl 2 syny. Jeden sebral veškeré mění. Dej mi, otče, protože já chci pryč, já už nechci tady žít. Šel, prostě propil všechno a zůstal takhle sám. Ale pak jeden věc věděl, že musím se navrátit k otci. Ale co? Odpustí mi můj otec. Ale víte co? Přišel jeho otec k otci a zdaleka jeho otec vyhlížel, že přijde jeho syn a čekal ho každý den. A když jeho syn udělal 1 krok, jeho otec udělal 10. A skočil mu do krku a synku, pojď. Není taková špína, není taková věc, co by Bůh neodpustil. Křesťanství není o tom, že musíš něco udělat. On už udělal za tebe. Amen. On už všechno udělal. Jenom my jsme ti, kteří zabraňujeme těm požehnáním, který nám tady vydobil na kříži. A nevezmeme to hodněkrát. Ale on to chce. On potom touží víc než ty, aby ti to dal. Tak buď moudrý a vezmi si to. Žít v otroctví, v chudobě, v nemoci, oplatí se to? Nestýď se, pojď sem, když teď mluví Bůh ke tvému srdci a ještě nepřijal si Pána, já se za tebe pomodlím. Kdykoliv tady přijď, amen.